Jedním z důležitých úkolů Plzeňského kraje je postarat se o obyvatele, kteří už se sami o sebe postarat nedokážou. A proto funguje síť sociálních zařízení a domovů důchodců, jako je třeba tenhle v Horní Bříze. Kapacita našeho zařízení je 190 osob pro osoby se zdravotním postižením nad 50 let věku. Jsme plně obsazeni, čekací doba se pohybuje v řádu minimálně měsíců, záleží opravdu na tom, jak se kapacity uvolňují. Úkolem podobných zařízení už dnes zdaleka není jen poskytnout potřebným lůžko, stravu a základní péči. Pro své klienty proto vymýšlí nejrůznější akce, program a možnost aktivního trávení času. Cílem je poskytovat klientům péči tak, aby se všeobecně rozvíjeli, aktivizovali, aby zkrátka měli co nejpřirozenější podmínky. Nabízíme celou řadu kulturních akcí, ať už větších, která bude například dneska, tak i menší aktivity, které se každý den opakují s různým programem a s různými skupinkami klientů, tak, jak mají naši uživatelé zájem. My se hodně snažíme ty naše ústavy vylepšovat každým rokem. Pro ty nejbližší léta, budeme říkat tak 5 let dopředu, tak máme připravenou investici zhruba za 700 milionů korun. A jde nám hlavně o to, aby jsme pokoje, kde je více jak 2 klienty, tak aby jsme je dostali do toho standardu běžného západního, moderního, 1 či maximálně 2 klienty. Právě vlastní pokoj, pohodlí a dobré jídlo jsou pro obyvatele domovů to nejdůležitější. Je to tady skutečně dobře obstaraný. Personál se o nás dobře stará ve všech směrech. Jídlo je tady dobrý, já tady osobně se nemůžu nikdy stěžovat. A myslím, že ani ostatní. Vítám vás na dnešním hudebním odpoledni. Vítám naše milé účinkující, které dobře známe. Víme, co s písní mou si dám. V Horní Bříze mají seniori možnost využít také vlastní obchod s potravinami, knihovnu nebo zkusit práci v keramické dílně. Chloubou domova je takzvaná reminiscenční místnost, kde se klienti můžou vracet do dob svého mládí. Je vybavena historickým nábytkem, dobovými obrázky, časopisy nebo třeba starým rádiem a gramofonem. Plzeňský kraj chce navíc od ledna 2020 nabídnout jednu zajímavou novinku, takzvanou odlehčovací péči. Krátkodobé pobyty pro seniory, o které se jinak stará jejich rodina, budou zajišťovat 3 domovy, včetně právě Horní Břízy. Má pomoci pečujícím osobám, které mají v péči svoji osobu blízkou, v domácím prostředí, zařídit si svoje potřebné věci, odjet například na dovolenou a podobně.